Tak v našem magazínu jsme již mnohokrát probírali péči o naše nehty z toho hlediska, jak je nalakovat, jakým směrem, jakou barvou a podobně. Ale dnes jsme si pozvali odborníka lékaře, pana doktora Petra Zajíce. Dobré odpoledne. No a my budeme probírat tu péči o naše nehty z toho lékařského hlediska. Já začnu takovou obecnou otázkou, abychom si hned řekli, jaký hlavní význam má nehet vlastně pro naše tělo nebo pro naše prsty. Takže nehet je vlastně derivát kůže, to znamená, že jsou to zrohovatělé kožní buňky, které mají především funkci chránit poslední článek prstů, teda u zvířat například slouží přímo k obraně, u člověka pomáhají například někdy k útoku drápy například, ale jinak v zásadě pomáhá krýt ten poslední článek prstů, slouží taky k hmatu a No. Kdy už máme navštívit lékaře, někdy se stane, že si takzvaně, já to teď řeknu, tak jak se to obvykle říká, ukopneme nehet. Kdy nastává okamžik, už s tím máme běžet k lékaři, anebo počkat? Záleží u toho ukopnutého nehtu především na tom, zda je tam například přítomno krvácení, které naopak teda dále zvyšuje bolestivost při tom úrazu, ale jinak se to řídí také například odchlípnutou ploténkou, protože pokud ta se odchlípne, tak je nehtové lůžko nesmírně citlivé a to bude asi ten signál, který vás lékaři, že to bude bolet. Třeba podle nehtů, občas se člověk setká i s deformovaným nehtem, poznat nebo diagnostikovat nějaké onemocnění, třeba i vnitřní? Ano, na nehtech se vyskytují určité příznaky, například u chorob srdce nebo plic, jsou to takzvané ty nehty tvaru hodinového sklíčka, které mohou vypouklé, ano, paličkovité prsty a mohou se tam diagnostikovat také určité otravy při celkovém požití některých jedovatých látek a vesměs i některé kožní choroby se například lupenka, popřípadě při difuzní nebo tedy ohraničené ztrátě vlasu se může vyskytnout také příznaky na nehtech ve formě různých rých, dolíčků. A pane doktore, co takové ty bílé měsíčky, které když se objeví především u malých dětí, tak jim říkáme, že musí pít více mléka, protože jim chybí vitamíny nebo vápník. Je to pravda? Ten bílý měsíček, takzvaná lunula, ta spíše souvisí s tím, že ke konci té nehtové ploténky se nachází vlastně pod nehtovou ploténkou se nachází zárodečné centrum, z kterého nehet roste a to bílé zbarvení je především způsobeno tím, že tam dochází k velkému buněčnému dělení a že tam méně prosvítají cévky, jak je tomu na vlastně další části nehtu, takže s tím mlékem nevím. No dnes je Mezinárodní den mléka, tak podpoříme. Ano. Tak pojďme si říct konkrétně, jaké nemoci mohou postihnout přímo tady naše nehty. Takže kromě úrazů, které tady už zazněly, se mohou v oblasti nehtu vyskytnout například kožní nádory, které jsou zvláště nebezpečné, pokud jsou pod nehty a musí se odlišit právě od těch hematomů, to znamená toho krvácení. Ale jinak kromě těch projevů lupenky a jiných onemocnění je především v současné době největším postižením plíseň nehtová, takzvaná onychomykóza. A ta postihuje i děti, i dospělé? No u těch dětí spíše od většího věku, tak od té puberty, protože ten růst nehtů a nehtové ploténky u malých dětí je natolik rychlý, že tam ta plíseň nestačí usadit. A kde k té plísni můžeme přijít? No tak je to onemocnění infekční, to znamená, můžete k tomu přijít. Plísním se obecně daří ve vlhku a teple, to znamená, že na různých bazénech, na dřevěných roštech, popřípadě při nošení, dlouhodobém nošení jedněch ponožek nebo botou, ta hygiena nohou by měla být dodržována. Jsme měli obrázek před chviličkou, kde vlastně byl ten palec u nohy, ještě jednou poprosíme, kde byl postižený tou plísní, jak se tedy léčí tento nemocný palec? V současné době se především využívají celkové léčebné přípravky, protože ta místní léčba není dostatečná, nepronikne do té nehtové ploténky a těch způsobů je několik, buď lze používat takzvaný kontinuální způsob, kdy pacient používá po dobu 3 až 6 měsíců léky každý den. To je dlouhá doba, protože ten nehet roste denně zhruba o 10 mm, takže než vyroste celý, to trvá někdy několik měsíců. A nebo lze použít takový v současné době moderní způsob, to je takzvaná půzní léčba,
kdy pacient používá léky pouze jeden týden v měsíci a další tři týdny. Vídejte, myslím, léky se můžeme ukázat schémata. Používat léky nemusí, a to z toho důvodu, že vlastně se udržuje dostatečná koncentrace toho protiplísňového přípravku přímo v té nechtové ploténce. Tak to je určitě komfortnější léčba. No tak pokud se jmenuje tento vstup léto a nechty, tak si myslím, že zvlášť na léto je příjemné, pokud mají možnost i pacienti si dát v léčbě prázdniny. Dá se úplně vyléčit ten neht, který jsme viděli například? Dá se, tohle to je ovšem stav zhruba po 7 měsících léčby, jo, protože... Takže vlastně léčba... se vrací do úplného normálu. Ano, ale i nadále je třeba dodržovat ty zásady, které jsme si říkali, to znamená, aby dodržovat hygienu, nechodit na boso například do sauny nebo do společných prostorů. My možná, pane doktore, bychom ten náš vstup mohli zakončit tím, čím Olga začínala. Mě by totiž zajímalo z vašeho pohledu, jak se díváte na lakování nechtů a na ty různé novinky, které se objevily, umělé nechty a tak dále, zastřihávání, manikúra. No tak co se týče ve zkratce těch umělých nechtů, tak ty umělé nechty mnohdy mohou i pomoct, a to v okamžiku například, kdy nám jeden nehet se ulomí, tak než stříhat nebo pilovat dalších 9, tak je možné ty umělé nechty dát. Ovšem v mnohých salonech dnes musí klientky, především tedy klientky, podepisovat prohlášení, protože tam samozřejmě pod tím umělým nechtem může dojít k rozvoji buď těch bakteriálních nebo plísňových infekcí. Ale obecně je to dekorativní kosmetika. A co se týká jenom normálního lakování nechtům, ubližuje to nechtům? Nebo zase závisí z našeho hlediska. Z našeho hlediska. Já bych, že nám to nevemete. Máte krásné pěstěné nechty, ale chtěl bych říct, že tam taková zásada, která by měla platit, že pokud je ten nehet poškozen, to znamená třepí se, stluštila nechtová ploténka, po případě se odlamuje od nechtového lůžka, tak si myslím, že by se rozhodně lakovat nemělo. Jinak samozřejmě dámám nemohu. A co takové tedy stahování té kůžičky a tak dále? Tak tam by měla být především zásada toho, že by se to nemělo dělat ostrým předmětem. Nejlepší k tomu je taková dřevěná tyčinka na konci, buď s vatou, po případě se speciálním kopítkem, která jemně tu kůžičku zatlačí, a to z toho důvodu, že v okamžiku, kdyby jsme ji třeba nebo poranili, tak vytvoříme de facto vlastně vstup pro infekci do kůže, která se dále může šířit. Takže velice jemně, neostrými předměty. Tak my jsme se celkem vyčerpali, dokonce jsme se dostali do kosmetického salonu. My jsme vás dostali tam, kam jste nechtěli. Tak my vám děkujeme za návštěvu a samozřejmě, že se budeme řídit těmi pravidly, které jste říkal, která tu zazněla. Děkujeme vám. Děkuji. Na shledanou.